Until the evening. Jík vole. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. A teď se budu muset dát zdrobný. Dobré. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Moj jízdenku, prosím. Dáte mi, prosím, přestupní jízdenku. Tak... Jednu na přestupní, prosím. Dík, vole. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Linka číslo 3 směra stará role. Příští zastávka. Validická. Lidická. Příští zastávka. Gagarinova. Dobrý den, přeji. Příští zastávka. Národní.
Dobrý den přeji. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. To jste vybíral úplný desetní. Nemáte něco většího? Dík, vole. Ne, počkej, já jsem tady vyřizování. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. To jste vybíral u kostela, chtěl být celodenní jízdenku. Nemáte něco většího? Příští zastávka. Zastávka nemocnice. Ty vole, co to je tohleto? Nemohl byste trošku pušně? Nebete lidi, ne doby. Tam prej, synáčku. Přála bych si tu jízdenku, na kterou se nedá vystupovat. Děkuji. Jízdenku, prosím. Příští zastávka. Thank you.
Martin, co to s námi děláte? Ne, no teda řídíte, to je hrůza. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Dáte mi prostě. Děkuji. Dobrý den, prosím, chtěl jiný lístek. Dík, vole. Dobrý den. Prosím, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. To jste vybíral u kostela, ne? Jednu přestupnici. Nemáte něco většího? Děkuju. Zdravím. How you doing? Thank you. Moinzen. Dobrý den. Ty wissen doch, was ich will, oder? Ich sammle keine Münzen. Geht nur noch zu prosím. Dík, vole. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Příští zastávka. Dolní nádraží. Thank you.
Moinzen. Hello. Dobrý den. Naro, nepřestupí vás. Jík vola. Naro. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Příští zastávka. Západní. Co to s námi děláte? Západní. Příští zastávka. Stadion závodu míru. Příští zastávka. Rozcestí u koníčka. Thank you.
Zdravím. Jdu jízdenku, prosím. Dík, vole. Zdravím. Ale počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Děkuju. Zdravím. Mohl byste je trošku slušně. Vezete lidi, ne dobytné. Rest. Zdravíčko. Příští zastávka. Krátka. Dobrý den. Dobrý den přeji. Jednu nepřestupní, prosím. Dík, vole. Ne, počkej, já jsem chtěl jiný lístek. Příští zastávka. Školu.
Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Co to je tohleto?